Dobrý den, vítám vás u podcastu Píše se to AI ohledně osvěty v umělé inteligenci. Podcast je součástí mojí série OMG, otázky Markéty Gregorové. Já jsem Markéta Gregorová, europoslankyně a mým dnešním hostem je Josef Schlerka. Dobrý den, moc děkuji, že jste přišel. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já vás nejdřív uvedu, uh, absolvent Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, také neustále pedagog tamtéž, průběžně odborník na kde co ohledně <laughs> české digitální scény. Podle Wikipedie dokonce brouk pitlík českého internetu. Obzvlášť ve výzkumu a analýze toho, co se kolem nás děje. A nárazu Třeba ředitel nadačního fondu nezávislé žurnalistiky a v posledních měsících bych řekla, že i popularizátor výzev a tajů umělé inteligence. Chtěl byste něco ohledně svého vztahu s AI nebo práce doplnit? Bych jenom doplnil, že tím ředitelem už dávno nejsem. A k tomu výčtu bych doplnil to, že krom té popularizace se vlastně v serveru investigace CZ teďka hodně věnují tomu, jak to taky umělou inteligenci zneužít. Takže jako nejen popularizovat, ale soustředit se na ty hraniční formy užití. Mm -hmm. A to je asi všechno pro ten začátek. Dobře, děkuji. Já bych to uvedla tím, že možná někteří právě si vás jako popularizátora spojují díky rozhovoru s Čestmírem Stratkatým, který proběhl vlastně před půl rokem. V podstatě na tom začátku toho boomu těch generativních modelů Midjourney, ChatGPT, to co teď už všichni používáme, vy jste tam tehdy měl nějaké názory? Změnil se nějaký váš pohled nebo. Co vás osobně na tom vývoji zaskočilo od té doby? To je strašně moc otázek najednou. Já bych si asi musel ten rozhovor znovu pustit, abych věděl, jestli jsem změnil názory. Ne, to, co mě asi nepřestává fascinovat, než by mě to překvapilo, je ta rychlost toho vývoje. Protože opravdu to je hodně svižný. A asi nejvíc toho je fascinující, jak rychle se přesouváme do toho, že řadu těch modelů, který už jsou srovnatelné třeba s těma modelama OpenAI nebo Antropiku, můžeme jako běžet do doma ve svých počítačích. To znamená, ta vlastně jakoby radikální demokratizace té technologie je poměrně svižná, což je na jednu stranu hrozně fajn, na druhou stranu je to opravdu jako hodně překotný. To, co mě asi v tuhle chvíli tak jako úplně, úplně dětinsky nejvíc baví, je vlastně využívání těch e, velkých jazykových modelů v rámci simulací jako multiagentních. Když jsem se měl tramvají, tak jsem si pročítal, jak si doma nainstalovat ten simulátor e, města malýho, kdy se člověk jako u sebe v počítači spustí prostě interagující postavičky, který, kterým dá ty prompty jedny jako šílený který má rád hry o potra uh -huh. a nechá je spolu interagovat, tak jako to je věc, která mě jako osobně baví takovým jako nezřízeně dětským způsobem. Uh -huh. No a když se bavíme tedy o těch hrozbách a výzvách, tak já Tady jsem měla i hosta, který podepsal tu výzvu AI laboratořím týkající se zpomalení vývoje umělé inteligence. Pokud vím, vy jste to nepodepsal, můžu se zeptat, jaký je váš názor na tady to zpomalování a máme se vážně čeho bát? Já jsem v první řadě asi jako jako bytostný technooptimista, takže já rozumím jako řadě kolegů, ale nezdílím s ním úplně ty obavy. Myslím si, že tu otázku je zapotřebí rozdělit do, jako do dvou, možná tří částí. Ta první je ten stávající technický stav, který tam je. A tam se ukazuje, že už dneska ty velké jazykové modely. OpenAI třeba a řady dalších, jsou něco jako takový skeleton pro lidský myšlení. Jestli si vzpomenete na replayovou ve vetřelci, když potřebuje zabít vetřelce, jak jsem navlečil do takového velkého kovového skeletonu a tím skeletonem vyrovná ty, ty síly. Mm. A ta AI je něco jako takový skeleton pro naší, pro naší hlavu. To znamená, furt záleží na tom, jak my se v tom pohybujeme, ale dokáže to jako násobit ty naše schopnosti. A samozřejmě, pokud máte nějaké úlohy, ve kterých ta AI je dobrá a umíte to, tak vám může strašně pomoct napáchat hodně jako špatných věcí, třeba dobře jako psát různý skemy a phishingy. Ale sama o sobě, když řeknete, ať to udělá, tak ty komerční modely vás odmítnou, ty, co si můžete nainstalovat, vám něco napíšou a nemá to příliš velkou kvalitu. Čiže hmm. v tuhle chvíli je to vlastně na úrovni toho akcelerátoru těch schopností. Co se ukazuje dál, je, že v tuhle chvíli to zatím neumí dělat složitější úlohy. Na to už existuje spousta testů. Teďka poslední, co jsem před 14 těma, bylo skutečně o tom, dohledej si na internetu, připrav, spust vlastní server v Amazonu. Jo, jako tyhle ty věci to prostě nezvládá. Jo, něco dohledat na Wikipedii fajn, ale aby si to třeba připravilo infrastrukturu a spustilo to nějaký komplikovaný DDoS útok nebo něco podobného, to se furt neděje a zdá se, že to ještě nějakou dobu bude trvat. Čili se těch bezprostředních já úplně strach nemám. Otázka je, kam se to bude vyvíjet dlouhodobě. Protože někde tam je hranice, bez zesporu. Hmm. Hardwarová hranice. Jako, jo, jako, tam někde je hranice, my nevíme, kde je. Nevíme, jak rychle ji dosáhneme. Uh, to znamená, nevíme, jestli dosáhneme tu obecnou inteligenci umělou, o které se mluví. Já si myslím, že jo. A pak to teprve začne být zajímavý, protože pak se ukáže, jestli je to jenom takovej... Uh, <laughs> jestli je to takový Solaris, <laughs> který... Tak si s náma, s náma nebude chtít vůbec povídat a, a bude se jenom tak v klidu halucinovat. A, a nebo jestli tam bude něco dalšího. Ale to se asi nedá úplně odhadnout. Čili to jsou ty perspektivy, které tam vidím v tuhle chvíli. No a pak je tam ten třetí aspekt, který si myslím, že je asi nejdůležitější. A to je vlastně nepřímý nebezpečí pro tu společnost. Já nejsem úplně fanoušek Harryho. Ale teď jsem slyšel ten velký podcast, co měl u Lexe Friedmana a ten je vše vlastně hrozně zajímavý, protože on tam vlastně upozorňuje na to, že ta AI přinese pravděpodobně změnu srovnatelnou s průmyslovou revolucí. S čím bych jako naprosto souhlasil. A říká, nám trvalo prostě ale řadu let a spousty totalitních ideologií, než jsme se byli schopni jako s tou průmyslovou revolucí jako politicky vypořádat a přeuspořádat tu společnost, aby odpovídala té technologii. A ten haré je velmi správně jako na to, že bychom se na tohle měli připravit. Aby jsme jako zamezili <gled> vlastně tak silným sociálním otřesům, jako sebou přinesla uh, ta průmyslová revoluce. Takže já spíš vidím to největší nebezpečí AI ne v tý, Jakoby v tom přímém impaktu, že by něco jako, že by jsme najednou měli ulice plný jako po vyrobených drog, to asi spíš ne, ale spíš to, že bude spousta lidí bez práce, spousta lidí prostě zjistí, že skutečně se musí pohybovat ve světě, který se pořád proměňuje. A tohle může vygenerovat poměrně těžko předpovídatelné změny a napětí v té společnosti. Já tady vnímám tím pádem takové dva okruhy hrozeb, které jsou podle vás realistické. Jedna je, řekněme, ta informační pro tu společnost, možná přehršel a snaší dezinformace nebo tvorba různých falešných informací, deepfakey a podobně. A ta druhá tedy to, že možná někteří lidé budou přicházet o práci, že na to jako společnost nejsme připravená. Vnímáte i jako na podobné úrovně rizika, nebo spíš jedno z toho bude ta to převažující součást té něco jako průmyslové revoluce? Tak oni jsou to do nějaký míry spojený nádoby, ale přece jenom ten první problém, ten problém s tím deepfake a podobně vidím spíš jako krátkodobý problém. Hmm, prostě tak, jako víme, že nemáme věřit všemu jenom proto, že je to napsaný. A máme spoustu, jak se říká, kulturních praktik, které nám umožňují těm věcem připisovat nějakou uvěřitelnost nebo neuvěřitelnost, tak úplně stejně si to vyvíjíme ve stavu k obrazu nebo k videu. Jo, zá, kulturně se promění naše, No, v té napisane, že jsem jako semiotik, vždycky z toho mám trošku srandu. <laughs> uh, ale v tom případě bych si přihrál tu semiotickou polívku. Prostě se změní naše způsoby čtení těch znaků. Hmm. A do značné míry k tomu přispěje ta AI jako obráceně, v tom smyslu, že bude schopná líp identifikovat uh, vlastně důvěryhodnost těch textů, jo, mm -hmm. Já nevím. Momentálně se dozbavím tím, že odpovídám různým spamerům, kterými píšu. Dneska mi psal Warren Buffett, že, že, že má pro mě peníze, tak jsem mu odepisoval. A bavím se tím, že jim odepisuju vždycky po poradě s tou AI. Že tý AI řeknu, že jsem novinář, mám mi řekne, že na to vůbec neodpovídaj, to je spam, a to je scam, to je phishing řekl, já vím, ale já bych si chtěl s tím člověkem povědět. tak jako jest, jako chceš, tak já ti napíšu tu odpověď. A je to vlastně velká sranda, protože si trošku myslím, že na té druhé straně už si taky povídám s umělou inteligencí. A, a, tady si myslím, že to bude sice nepříjemný, přinese to možná pár skandálů, možná nějaký ty volby jako dopadnou jinak, ale vlastně ta společnost na to rychle dokáže adaptovat. U toho druhého si nejsem úplně jistý. Protože ta změna je vlastně Oh, hodně velká uh, a, těžko se v ní jako vyznat. Jo, jako vlastně všichni vidíme ty přínosy, nebo všichni vidíme, já vidím ty přínosy. Uh, to, že bych přišel o práci, super, když mi to bude třeba nepodmíněný základní příjem, tak možná to bude fajn, jo, jo že, že to, ale, a právě už to, co říkáme, je cítit, že vlastně my spíš nejsme na to mentálně připravení, že to bude chtít myslet dost jako out of box. Jo. Mm. To je jeden problém. No a ten druhý problém je, dobře, tak přijde umělá inteligence velmi dobrá a navrhne nám, jak uspořádat společnost <laughs> tak, aby to bylo fajn my se tomu podřídíme? Nebo, jo, jako, neskončíme nakonec nějakým jako AI ludismem a budeme rozbíjet stroje. Jo, strašně špatně se to teďka předpovídá. Mm -hmm. Nebo naopak v AI totalitě, Akorát to nebudeme vědět. <laughs> to je strašně zvláště, já jsem vždycky miloval utopie, ale oni vítězí ty antiutopie. Možná to bude jako fakt jako krásný svět jako mm -hmm. v AI, která nám vyřeší spoustu problémů. Ne jako vážně, když se nad tím zamyslíte, tak kde se zdá, že třeba ta AI bude mít obrovský dopad i zdravotnictví. Jo. My jako řešíme deepfake, řešíme tyhle věci s tím spojený, ale ono to jako přinese vlastně hrozný vylepšení jako normálně zdravotní péče, v oblastí, kde se těžko vylepšuje. No a pak je tam ten velký black box, který se měl armáda <laughs> a tam to taky může přinést spoustu překvapení. Ale myslím si, že jako ve finále uh, ono si to listo nějak poradí. <laughs> na to jsem se vlastně chtěla zeptat jedním citátem od kolegy filozofa, konkrétně australského filozofa Tobyho Orda. Podle něj nás AI do konce roku 2100 zahubí s pravděpodobností 1 k 10. Máte vlastní odhad? Nebo je tahle domněnka kolegy filozofa? Já jsem úplně mám hlavní vlastní odhad na to, jako jak nás AI zahubí. No jestli to tedy půjde tím směrem utopie hmm. nebo antiutopie? V rámci fakultní spolupráce mezi Fildou a FSV máme s kolegou Kofroněm a se sáskařem Michalem Sidovým. Každý zimní semestr interdisciplinární seminář, kde učíme studenty jako odhadovat, co bude mm -hmm. a sázet samozřejmě. A, takže já jsem vlastně opatrný, protože tohle tvrzení je hrozně uh, triky. Zaprvé pokud budeme mít pravdu, tak už nebude nikoho, kdo by ho mohl vyhodnotit. Za druhý, co to znamená, zahubí. Jo, jako znamená to opravdu, jako, že dojde k nějaký globální katastrofě, kterou způsobí AI. Co to znamená, že ji AI způsobí? Jo, jako prostě těch variant je tam strašně moc. Myslím si, že je docela pravděpodobný, což v mém jazyce mýho kmene znamená třeba 15%, že nějaký systémy, které budou postaveny na AI a budou součástí kritické infrastruktury, buď to díky nějakému glitchi, díky nějaké chybě v systému, anebo díky nějakému heku, způsobí nějaký jako poměrně vysoký počty úmrtí. Hmm. Jo, to si třeba myslím, že vlastně se může stát. Jo. A když říkám jako 15%, no, tak v tom šestiraným revolveru na té ruské, teda koltu, nebo bubinkovým revolveru je, je, jako, je, to ta ruská ruleta. Hmm. To globální zničení lidstva, já si myslím, že technicky poměrně komplikovaná věc, jo? dokonce ani uh, trauma mého dětství jménem Jaderná válka který teďka se tak často připomíná v souvislosti s ruskou invazí na Ukrajinu, tak ona by pravděpodobně ani ta jaderná válka jako standardní nevedla k vyhubení lidstva. Jo, vedla by k jeho poměrně zásadní redukci, ale nevedla by k jeho vyhubení. Mm. Čili on jako vyhubit lidstvo je Není to úplně easy, jo, jako, takže si myslím, že, myslím si, že jako ta pravděpodobnost je nižší než těch 10% což jako neznamená, že nemáme tyhle lidi poslouchat. Mě by ještě zajímalo to, že vlastně v poslední době od toho podzimu, od toho nástupu těch generativních modelů do komerční sféry, když to tak řeknu, tak se začíná víc a víc skloňovat ten pojem umělá inteligence, je spousta investic a podobně. Nicméně umělá inteligence jako koncept a do velké míry i v praxi je tady s náma skoro už desítky let co si myslíte, že teď stojí za tím velkým boomem? Když, když to vezmeme do úplného detailu, tak ani ChatGPT, GPT, ani Mid Journey nejsou úplně vrcholy nějaké umělé inteligence. Jsou to jenom nějaké prediktivní modely, co doplňují větu, jo? <laughs> tak on spalovací motor vlastně taky jenom vybuchuje, jo? Ale <laughs> uh, já možná začnu ještě kousek, kousek jako zpátky. Já jsem vedoucí studia nových médií na té filozofické fakultě a vždycky máme ty debaty o tom, co jsou ty média a co jsou nový média. A já si myslím, že v tom našem oboru se dá taky koukat na ty dějiny lidstva, jako vlastně na dějiny toho, jak se člověk snaží externalizovat nebo dát mimo sebe jako kognitivní schopnosti, paměť, komunikaci, myšlení, počítání. Jo. Prostě písmo je nějaký způsob, jak externalizovat svoji paměť jo, jako, a moc komunikovat přes čas, třeba. A teď dějinách už se našli spoustu pokusů, jak stejným způsobem jako se, jak se zvěcnit nebo dát mimo sebe externalizovat, Já vlastně nevím, co z toho by bylo jako dobrý slovo, uh, uh, jako lidský myšlení a počítání. Mm -hmm. A když se na to podíváme takhle, tak se tam otevřel se jako kontinuum, který nás dovede k Raimundu Lulovi a, a k Leibnicovi a, a k Babážovi. Jo? Jako máme tam obrovský najednou, najednou tam máme vlastně dějiny tohohle pokusu. A v tom 20. století jsme v tomhle tom hrozně jako postoupili. Mm -hmm. A pro mě vlastně umělá inteligence je vlastně jakási, teďka ve velkých uvozovkách, mechanizace e, jako úloh, který standardně, o který standardně říkáme, že k němu potřebujeme být inteligentní. Nebo potřebujeme lidskou inteligenci. Takže pro mě je to spíš takovýhle velký kontinuum a, a, a takže já vlastně ty debaty o tomhle, tohle ještě není umělá inteligence, tohle už je umělá inteligence, tak mě přijdou vlastně trošku jako jalový. A, ale když se na to podíváme z té tý perspektivy, tak největší změna, která přišla je, že určitý typ umělé inteligence, který je zaměřený na generování vlastně textových výstupů nebo obrázkových výstupů, jsme najednou jako pohli do pozice, která vypadá fakt dobře. Jako, ty výstupy jsou fakt dobrý. Jo? Mimo, mohli by se taky říct, že to jenom takový jako lepší markovský řetězce. A, ale zároveň jsme jí dali do rukou jako kdo, kohokoliv, kdo bude chtít. Jo, jako, jasně. Asi jako v Etiopii, jako hladovějící, jako... Ne, jo, ale v tom našem západním světě jsme ji dali do rukou všem. A, a to je jako zásadně nový. A dali jsme to do rukou všem jako na stejn, Vlastně prakticky všem na stejno ve stejný okamžik. Jo, je to srovnatelný s nástupem internetu, je to naprosto srovnatelný s bitovými počítači, když se poprvé začali dostávat jako do rukou jiných lidí, než jsou jenom odborníci. Je to s, srovnatelný se smartfonem a, a s iPhonem. Mm -hmm. a, ale v zase si myslím, že vlastně asi kromě toho inter nástupu internetu a vzniku počítačů je tohleto jako naprosto jako zásadní událost posledních 100 let. Mm -hmm. A jestli se stala na podzim, nebo se stala někdy předtím, nebo se ještě nestala, stane se jako za rok. To už je vlastně jedno. Jo, to, už to, to ať si vyřeší jako kolegové historici o, o 50 let později jako, a, a mě to je vlastně asi nezajímá. A tady to, že najednou mají všichni nebo většina, o, řekněme přístup k té umělé inteligenci, půjde to opravdu nějakou přímou úměrou dopředu a bude se ten progres jenom zrychlovat a zrychlovat, jako i teď za ten půl rok, co jste se bavil s Čestmírem a teď se mnou, nebo tam vidíte nějakou zeď toho vývoje, kdy bez třeba kvantových počítačů nebo té obecné umělé inteligence už to prostě dál nepůjde. Bez jakýkoliv technického detailu ta zeď tam někde je. Otázka je kde. Jo, jako, a to je vlastně moje odpověď. Uh může se stát, že prostě, zatím víme, že se zvyšujícím se počtem parametrů a tak dále, a tak dále, ten výkon roste. Super. Ale tam se dostáváme na hranu toho, že tak ten provoz toho OpenAI stojí nějakých 700 000 dolarů denně? Jo, jako to nejsou úplně malý prachy. To znamená, budeme tam vidět nějaký jako limity v tomhle ohledu budeme vidět obrovský úsilí právě na tu, aby jsme to mohli provozovat na svých iPhonech a Androidech, ale kde je tam ta hranice, jako těžko říct, mm -hmm. jo, ale jako stejně prostě, jako víme, že jsou hardwareové hranice prostě těch přístrojů a vy zmiňujete ten ty kvantový počítače, čemu já rozumím. a trošku se obávám, že už to nikdy jako nepochopím. <laughs> i když kdo ví, tak možná za pár let budu popularizovat kvantový počítače. Ale kde je tam ta hranice, fakt nevím. A když jste i naznačil něco o tom ekonomickém modelu, respektive to, kolik stojí provoz OpenAI a to, že Midjourney už je placené, či GPT jenom čtyřka, uvidíme, jak to bude do budoucna, na, na čem to vlastně ekonomicky stojí? Nebo je to teď investice do monopolizace té AI? A proto možná lidé jako Elon Musk volali po zpomalení? <laughs> Hele, to je, je zase jako komplikovaná otázka. Jo. Je to rozhodně v tuhle chvíli open AI, je v rámci toho, co je dostupný veřejnosti, jako fakt ten lídr. Trošku blbý je, že úplně přesně nevíme, co je v podloží. Objevila se spousta teorií a, a jsou zajímavý. A jenom, aby to nevypadalo konspiračně, jsou to spíš teorie, které vlastně se zmiňuje, že by tam mohlo být vlastně spíš osm menších modelů, které využívají nějakou sílu, sílu vlastně kolektivního zpracování. Jo, nevíme. No, víme, že na paty nějak se snaží šlapat antropik, ale to jsou v podstatě odštěpený lidi z OpenAI a tyhle jsou spolu lídři. Viděli jsme, a ty musí z něčeho žít. Oboje mají poměrně solidní investice, oboje si nechávají nějakým způsobem za API k tomu platit, mají nějaký příjmy, pořád budou ve velkých ztrátách tuhle chvíli je to spíš sázka na ten růst a na ten snahu získat ten monopol. Do toho všeho vstupuje Google, který <laughs> Já si skoro občas říkám, že on vlastně nechce do toho vstupovat, ale nemůže do toho nevstoupit. E, jo, jakože že vlastně on je v pozici, víte co, e, když nejste kotovaný na burze a úplně ani, ani antropik nejsou, tak si můžete hledat, co zdovolit. Mm -hmm. Ale když jste, tak e, jako drobná zaškobrtnutí můžou způsobit velké propady cen. Myslím, no. Google by o tom dlouho vyprávět. <laughs> to ano, Google Glass. <laughs> e, no, Google Glass, tak to je zase jako v Googleích projektů, ale e, vlastně spuště toho bardat v tom prvním demu tak udělal nějakou banální chybu a vlastně poklesly akci jako v tom absolutním říku hrozný peníze. No a pak je tam vlastně ten čtvrtý vzadu a to je Facebook, který se rozhodl a já si myslím, že jsem Zuckerberg to udělal vlastně jako na skvál, jako uvolnit ten svůj model tak, aby s ním mohli ty lidi dělat. Jo, jako vlastně, když už nemohlo se zúčastnit úplně toho závodu, tak jako aspoň hodit jako klacek jako pod nohy těm běžícím. A vyšlo mu to. Uvidíme, že to bude hrozně zajímavý. Ale to se furt o tom západu. Mm -hmm. Já třeba vůbec nevím, v jakým stavu a jak kvalitní jsou modely, které dneska dělá Čína. Fajn je, že už vlastně žádný, no fajn, <laughs> z pohledu přehlednosti, ono už moc žádných dalších závodníků není, jo. Ale, ale uvidíme. Ale jestli se naplní to, že Microsoft skutečně integruje teďka jako vlastně naplno o, tu GPT-4 do všech produktů a to sami v západě udělá Google, tak vlastně bude vystaráno ekonomicky, protože je to všechno subscription model, jsou to kontinuální peníze. Už to není tak, že jsme si koupili dřív krabici Microsoft Wordu a vydržela nám jako. Mm -hmm. Jo, jako já myslím, že tam finančně jako nebudou problémy. Mě by ještě zajímal takový třetí segment mimo hrozbě ekonomiku, a to je legislativa. Protože teď se řekněme, v Evropském parlamentu a dalších evropských institucích dochystává takzvaný AI Act, tedy zákon umělé inteligenci. A já se bavím s různorodými lidmi jak z biznesu, tak z akademického prostředí, tak z politického. Každý má jiný názor na to, jestli tedy regulovat, nebo to bude zastaralé okamžitě, nebo to vlastně vyjde a už to bude zastaralé v ten moment, co ten zákon vyjde. Myslíte si, že nejdřív předně je potřeba nějaká forma regulace a pokud ano, tak je AI Act ta cesta správným směrem? Patrik Zandl říká, že je zapotřebí to hlavně zdanit. <laughs> jo. A když jsem to slyšel poprvé, jak se, se, rozděl zesmál. Ale vlastně, když jsem o tom přemýšlel, tak si myslím, že vlastně jo. Myslím, <laughs> vlastně, že to hlavně zapotřebí zdanit, protože ten nástup skutečně ohrozí spoustu jako pozic a bude zapotřebí zapl zaplatit různé rekvalifikace a podobně. Jo. A ta regulace samotná, já vás asi jako nepotěším, jo, ale já si myslím, že prostě ten vývoj je tak překotný, že ty vyjednávací procesy jsou tak pomalý, že to vlastně nejde regulovat na úrovni předpisu, který stanovuje nějaký pravidla pro ty konkrétní e, technologie. Možná to jde regulovat nějakým obecně filozofickým slova smyslu. Jako třeba použití. E, Ten pou... AI Act se snaží cílit tak, třeba na použití. že? Ale vlastně si myslím, že to jako nepůjde. Jo. Myslím si, že tuhle chvíli to bude vždycky hned zatím, jo, že to nebude prostě schopný jako reagovat. A já vím, že to je hrozně jako frustrující, protože, protože, prostě to tak jako je, jo? Ale myslím si, že jsou oblasti, kde bychom si měli jako jednoznačně říct, že tudy ne. Mm -hmm. Autonomní zbraňový systémy. Registrovat velký rany při trénování modelů, protože to není něco, co se děláme doma v obejváku, jo? Měli bychom mít jako právo vědět, že do nějaké míry vstupujeme s syntetickým kontentem do, do uh, jak na, třeba na sociálních sítích a podobně. Mm -hmm. Ale myslím si, že ty regulace budou krajně jako komplikované. A pozor, my teď se furt tady v tom našem rozhovoru bavíme o ty generativní AI, mm -hmm. ale vedle toho prostě máme jako jiný modality AI systémy pro face recognition jo? a další a další ty zmiňované autonomní systémy vojenské. vojenský. Nevím. Myslím si, že do prvních velkých průšvihů, kde to jako opravdu způsobí jako nějaký jako velký problémy, tak v tom budeme jako hrozně jako tápat. Mm -hmm. Myslím si, že to povede k přehodnocení naší koncepce jako práva na soukromí. Myslím si, že to povede k přehodnocení naší koncepce vlastnických práv v oblasti duševních práv. Jo, to si myslím, že to se jako stane. A stane se to prostě proto, že ty benefity převážejí nad tím uh, zásahem do těch práv. Uh -huh. Ale kdybyste mě dneska posadila jako uh, s kouzelným proutkem a řekla, že můžu zavíst nějaký zákon, já bych vlastně nevěděl, jaký. Uh -huh. Jestli se mohu ještě dotknout tady, té, tady toho tématu těch duševních práv. Uh, vím, že nemáte úplně nápad na zákon, nicméně máte nějaký nápad na právě tu komerční část a to, aby se třeba nějací autoři, grafici, tvůrci obrazů a podobně necítili vykořisťování tím, že ty velké a teď už jsme se bavili vlastně monopolizované systémy budou používat nebo se takzvaně s tím budou muset smířit podle vás? Pokud ta iniciativa nebude globální, tak to je jedno. Je, je to vlastně strašně jednoduchý. Pokud bychom byli schopni udělat iniciativu, která bude v Likyotský protokol, nebo který, který, který protokol, který, když se řešil Freon a podobné věci, se dokázal svět celý jako domluvit, mm -hmm. to pak jo. Ale ve chvíli, kdy vlastně ta Evropa přijme předpisy, kterými se víceméně střelí do nohy. Přesune se to prostě do jiných zemích, tak jako to stejně nikdo nic mít nebude v té Evropě. A přesune se to jinam. Jo, jako... A já si vlastně myslím, že spor mezi e, evropskýma zeměma a Googlem a Facebookem, nebo spor, jo, jako celá snaha vyřešit situaci právě jako kolem médií, vlastně nakonec ukazuje, že je to jenom bez zubí ve finále. Mm. Jo, jako a, a myslím si, že prostě po této tý stránce to fakt skončí spíš nějakou, jako změnou té koncepce toho, jak to chápem, mm. než nějakou právní úpravou, která by jako mh, co, ty, ty, ty systémy už to stejně všechno viděli. Jo, jako <laughs> jasný, pardon, když už to stejně četli. <laughs> to je pravda. Jo, jako. a, a když bych byl jako zlej advokát tehle AI si připomínám, jak ve válce s Mlokam Mloci taky měli ty lidský advokát, ale kdybych byl jako advokát AI tak řeknu v boha přece takhle funguje jako kreativita jako normálně ne že jako člověk to hodně viděl <laughs> hodně přečet <laughs> a když jde do detailu tak by možná našel v tom, co říká píše to, co přečet a viděl nepůjde to Děkuji za další úhel pohledu k tomu. Myslím si, že jsme tady teď probrali poměrně hodně hrozeb, a tím pádem bych se chtěla možná na závěr zeptat malinko optimističtěji, respektive to bude záležet na vaší odpovědi, samozřejmě. Pokud se teď třeba někdo cítí, ať už, že ještě stihne přijít o práci ve svém uh, životě, nebo že se ho to dotkne jinak, nebo že se obává těch hrozeb, co byste mu zkázal? Já možná ještě poznámku k tomu, že bojí se, že přijde o práci. Ne, on se bojí, že jinou práci nesežene. To je, jo, a to je strašně jako důležitý. My máme, a já jsem o tom už jednou mluvil, my máme jako fetišizovanou práci. Mm. Jo, ale možná, že to je, možná je ta AI cesta k tomu, aby jsme fakt méně pracovali. Jo, jako... a, a rozumíte mi, že, že mm. jako, když práce se stala takovým jako fetišem jako, ono za toho bolševiká, ono je furt, jo, že jako. Já se také a... už dlouhodobě divím, že pořád pracujeme pět dní v týdnu třeba, s tím technologickým pokrokem, jo, či, či, čili, čili, jsme... čili jako je vlastně ta fetišizace práce hrozně irituje a vlastně s tou AI mi to přijde hrozně vtipný, protože ona jako skutečně v těchto věcech může spoustu věcí změnit. A člověk, který se ale bojí, že přijde o práci, jako těžko říct jako, z čeho má mít tu AI radost. Protože si to jádro toho strachu je existenční, mm -hmm. nebude mít co jíst, já mu to nevyrobí. <laughs> jo. Takže na tohle se těžko odpovídá. Ale kdybych tam chtěl dát ten optimismus, je to ten skeleton pro toho člověka, takže vlastně člověk, který bude umět a toho dobře zacházet, došáhne vejš mm, silnějc a rychlejc, než bez ní. Jo, mm. jako a jak byl ten starý vtip o tom, že jsme sen ve učinil muž a ženu rovnej má mezi sebou, jako ten kolt. Hmm. Tak ta AI možná je něco takového jako pro nějakou oblast lidské činnosti. A jo, jako hrozí tam spousta věcí a hrozí tam prostě ještě větší prekarizace třeba jako některých typů povolání, tak vidím ostatně stávku v, hollywoodských scenáristů. Hmm. Ale to, jsou ty, to se ohlašují ty sociální otřesy. A taková je logika toho jako ekonomického systému. Prostě permanentní inovace. Mm -hmm. A já si myslím, že tohle může na konci potom, až jako si sedne ten prach, jako fakt přinést změnu, ve který možná představa, že nám něco vezme práci, bude postačně pozitivní. Dobře, to mi přijde jako moc hezká myšlenka na závěr. Ještě jednou moc děkuji, že jste přijal moje pozvání a za rozhovor. Děkuji za pozvání. A i s posluchači a diváky se loučím u dílu podcastu Píše se to AI. Můžete se podívat na další podcasty na Spotify nebo Google Play a samozřejmě můžete sledovat i další výstupy na píše-se-to-ai.cz Děkuji za váš čas. I'm not your